Слухай, коли праве зачало! А на зави кончі první němečtí бойовниці, а následує další. Následují českého obra, kterého není vůbec jednoduché zvolit. Ale už je u země. Takže tak tentokrát sledujeme vyrovnanější bitvu. Ano, je tam několik padlých na jedné i na druhé straně. Ale zdá se, že na nohou stojí více českých bojovníků. Stop fight! Stop fight!